budu představovat jednoho muže. Vstupte do světa mé fantazie a uvidíte ho. Jmenuje se Alonso Quijana. venkovský statkář. Už není nejmladší. Samá kost a vpadlé tváře. Když odešel na odpočinek, měl dost času na čtení knih. Leží v nich od rána do večera a často i celou noc. Všechno, co čte, ho tíží a naplňuje rozhořčením nad věčným lidským vražděním. A tak přemýšlí a přemýšlí a přemýšlí, až mu z toho přemýšlení nakonec vyschne mozek. A pak ho napadne ta nejpodivnější věc, jakou si jen dovedete představit. Že se stane potulným rytířem a vydá se do světa napravovat všechno špatné. A tak už dlouho nebude obyčejný venkovský statkář Alonso Quijana, ale neohrožený rytíř, známý také jako Don Quixote de la Mancha! Svět je říšný, že dá se jen stěží v něm žít, je to spíš brána do předpeklí. A tak vzácný pan rytíř vzal svůj meč a štít a sám táhne na ten svět zlý. To jsem já, Don Quixote, jsem pán de la Mancha a můj cíl je ve hvězdách psát. Jak ten prám v proudu času jsem zmítán a ženu se dál bouří osudu hnát. Dál bouří osudu hnát. Za ctí a slávou jdu dál. Jsem Sancho a já, Sancho, jdu tam, kam se ráčí můj pán dá. Já zbrojnož jdu s ním světem, rád mu sloužím, mám ho rád. Slyšte můj hlas, vy sluhové ďábelských sil, vetký váš trůn už za své má vzít. Svět to spásne, až ozáří váš temný cíl, jen zákon cti bude svět ctít. To jsem já, Don Quixote, jsem pán de la Mancha a můj cíl je ve hvězdách psát. Jak ten prám v proudu času jsem zmítán a ženu se dál bouří osudu nám. Dál bouří osudu nám. Za ctí a slávou jde dál.